kameru. Jdeš dolů. Dolů. Dolů, Roxy. Ale no tak. Dolů. Sedni. Sedni. Ale to už ti stejně polecne ti to. Třeba vyjdete z PZku. Zůstaň. Zastavuje. Nevím, přibržďuje, ale... Vidíš to tam? Velko nějaký. Mám bohol celý auto, nebo? No to jo. Okno. Zastavíš nebo nezastavíš? To vypadá, když ti přibržďuje. A už je na plný Já čas. vím, že... Zastavuje. Ten taky. Tak je to dobrý. Já zůstanu v autě. Zůstaň se psem. Zůstaň. Dobré.